Soubor zbraní Lada a CZ-2000. Šlo o československý, později český prototypový zbraňový systém, vycházející konstrukčně z pušek Kalašnikov. Systém zahrnoval 3 zbraně, útočnou pušku, karabinu a lehký kulomet. Základní myšlenkou byla co největší zaměnitelnost dílů mezi jednotlivými verzemi. Všechny 3 verze spolu sdílely například pouzdro závěru, pažbu, pažbičku, nosič závorníku, závorník. Systém, tenkrát pod kódovým označením Lada Z, byl původně vyvíjen v Československé socialistické republice na náboj 5,45 na 39 mm. Počátky vývoje domácí československé pušky v náboji 5,45 nejsou přesně jasné. Každopádně prvopočátky můžeme dosledovat zhruba do roku 1977, kdy začaly práce na tzv. Ladě S, Lada Studie. Tehdy měl projekt k derivátu AK ještě dlouhou cestu. Původní plány totiž počítaly s rekonstrukcí systému vzor 58 na náboj 5,45. Další směřování projektu nebylo ovšem jisté ani o 5 let později, tedy v roce 1982, kdy byl projekt na pomyslném rozcestí se 3 možnými vývojovými cestami. Možnost A. Již výše zmíněné přirážování pušky vzor 58 na náboj 5,45. Možnost B. Licenční výroba sovětské rodiny zbraní AK-74. Možnost C. Vývoj vlastního zbraňového systému v náboji 5,45. Zvolena byla poslední možnost. Vývoj samotných zbraní pak probíhal mezi lety 1985 až 1989 a vzniklo celkem 48 prototypů. Vývoj byl velice strastiplný a byl doprovázen změnou několika důležitých konstrukčních prvků, jako je například zásobníková šachta a s tím spojený použitý zásobník. Původní prototypy totiž používaly zásobník vlastní československé konstrukce, později byl ale dodatečně vznesen požadavek na kompatibilitu se sovětskými zásobníky pušek AK-74, což vyžadovalo redesign záchytu zásobníků a pouzdra závěru. I přes nešťastný a zdlouhavý vývoj byl nakonec systém vyhodnocen po vojskových zkouškách ze začátku listopadu 1989 jako vyhovující a měly začít přípravy na ověřovací sérii. Avšak po událostech 17. listopadu se v důsledku změny politické situace karta náhle obrátila a zavedení souboru zbraní Lada v náboji 5,45 na 39 nepřipadal v úvahu. Projekt následně po revolučních událostech a rozdělení republiky převzala nově privatizovaná česká zbrojovka Uherský Brod. Proběhlo přepracování systému na náboj 5,56 na 45 mm, tedy standardní náboj NATO. Z důvodu nezájmu tuzemské armády byl pak zbraňový komplet nabízen různým zahraničním klientům, avšak bez jakéhokoliv komerčního úspěchu.